Čau, já jsem White, já jsem a vítám se tohoto jako druhého videa a prvého videa z Map and Blade. Je to hra, v které si můžete vybrat svou minulost a svůj osud, takže my hned začínáme. Takže vždycky máte nápovědy, hospodě, dobře, tak dáme si muž, vysloužili voják. Pomocníkem v obchodě, tlakem, osobní pomsta, mám to, realisticky, bez, dobré, ok, jdeme hlavat dvě, dobré, má 4 atributy, můžeme si vybrat, a, jestli ten obchod trošku vyskybujem, nebo jsem to hrála, vím, co bude potřeba. Na zároveň nějakých penází. Kortika, dobré. Inteligent boy. A dáme si v čem něco dá. Ale něco si musím vybrat, takže já si mám želené svaly a toto. Ještě máme dva. Si mám mistr se zbraní. Ne. To by fajné. Dáme si obou ruční, co vyskrujeme. Tak asi velení, hotovo. A vybereme si naše etiketu, kostum, tukně. Vlasy vyměním trošku. A může být dobré. Taky trošku starý. A to mám to pokračovat. A očil na mapke. A jsme jsou v frakci. Je tu 6 frakcí, jsou tu 4 frakce. Království a podívám se na inventa. Kožešiny. Ano, to je dobré. To by být fajné, kožešiny. Dobré. Točíme se a kožešiny. Jdeme na nich, takže a hned se mohl šancu dostatečnou. Výhoda v bitvě minus 7, ale nejadí nic, ale činíci. Tu. Skvělý. No. To je char. Tak se tady s ním o chvilku pohraje. Trefil. O. Dobré mi. A máme tu menší zásek hry. Dobré, my se připravíme na střelbu a bam. Terůně. Ha, ha. Prosím, já to už nezabiju. Ne, to Tož. Jednoho jsme uzavřeli. Dnes ho pojedu dál a budeme jich odstřelovat naším lůčkem. F, zejdi, Tak. Oh, headshot. Oh, damn. Dobré. O, dobré. Wow. Náš bojovník fugala. Tak zpět to páň. Oh, headshot! A bitvu vězí White! Samozřejmě. Tak, ztráty žádné se žili. Si čapičku na hlavičku. Uši sekera. Si kvate... Nemohu, uši zbraň do sbírky. Mm.
všechno bere, všechno se hodí, co hodit. A asi jsem... No, jsme vyzbrojeni za uši a jdeme do kala. Zkontrolujeme, co má prodej věka, podle toho aj napíme tržiště, zjistit místní scény. Sice nemáme nějaký poradní, ale jako dá. Budeme robit všechny úlohy pro lidi. A jo, smrt! Ty jsi drahý jak se vyňa. Tak to si můžeme získat jako peníze. Můžeme jít do Verhegelu, kuru, alebo... Rivacheg. Dobře, tam půjdeme, takže... Koupit si smrtím božím a... Koliko tam můžeme koupit? Pane, já vám dám tady tok kožuši. Na směrom. No, pane, já vám dám tady tok kožušky a... spravíme to takto, že... What? Já si koupím jeden samet a půjdem do jednoho města. Dobře, děkuji, pane. Dobře, zpátky. Jak to bylo nějaký rivak hack, či jak se to bylo? Všichni tady někde na... ne, potýkat se na strahova nějakých nepřátel. Tady zamoren bandita, takže nedoporovat se hlavně nějaký bandita, je to 14 lesník. A někdo nás tady chytil. No, na ser, kamaráde. 14 jednotek, je to dobré. Kamarádi, ale v horách, ou. Oh. Lidi, vyrobíme si dostatečně dobré plné místo. Co ještě? Čekajte, já si zvýšil, toto je strašně malé. Rychlost B zobrazit, no to... je bylo ještě trošku větší, tam to nedalo za ani jednoho enemáka. Jich máme jich. Jaký bug. Ty jsi ho zabil, kamaráda, ty jsi zabil kamaráda. To ty hajzle. To ty, kamarád, hodný kluk, no jo. Okay. To jdu za ním. Tuto bitku nevyhráš, kamaráde. Yes! Tak, dobré. Máme nějaký věc. Máme magna. Jo, a dobrá věc je, že keď například vy vás zajali a vy utečete po nějakém čase. Vlastně například celou družinu a tak. Až to docela dopadá, až to tím, že to přidává 10 ke zbroji těla. To je neandertalsa. To je to. Dobre. To si dám tok, ne? A hned vypadá trošku lepší. A my ideme za svojím cílem, za svojím městem a... No, my ideme za ke svojemu městu, kde ideme prodat samet. Takže my ideme, než náš těchto kuchyní chytá. Ani ty kořisníci nejsou až, no ano, kořisníci jdu, ale losci jiné. Prosím, já jsem kamarád s kamerou, ty můžeš aj, ty můžeš tak pojít, takže nejsou až taky hrozný. Skočíme si do Dreamu. Dreamu. No nic, to prvé video, co spouštěl. Tak jsem měl záchvat v rozprávání, lebo mi Audacity nechcelo nahrát. Audacity, jak si to vezmete? Mi to prostě nechcelo nahrát. Debilně mi to nahrál, tak v čem nahrát, takže prepáčte.
Are, isi s time mis načani? Brzrana. Skupaj bo svoje, kupaj A zase mi to seklo. Bomba. A můžeme jít. Nářadí Venara. Tak tu máš na jezdnici. To nebudem kupovat. Ještě se podívám, kolik stojí teda. Hoši. To je moc. Si já nemůžem dovolit. Nářadí. Kde to? Samé drahé, jak hovado. No, tak nic, ale já bych se podíval na zbraně nějaké. Nemusí to být nějaký extra, ale jako něco také 31 sek by neuškodilo jako no. Kuši. Trpicek. To stojí 200, to si ještě můžeme dovolit ty trošku na vyšší ceny. Nic jsem tu nenašel. Nic, aspoň toto tu prodám. Lovecký luk, výpad 10. Lovecký lůj, tak 15, tady máte pane. 8, 10, tady máte pane. 29, 31. 15, 16, tady máte pane, hezký den. Kazaj. To si nechám, to si nechám. To se mi možná bude hodit 20. A bomba z toho Rejvandu a to bude asi... No, to jsem na síly dojít do Rejvandu. No prosím, nepadaj mi, nepadaj! Drž, vydrž! Rush. No tak, jdeme do Rejvandu, to budu Alstraj. Že? No tak, lidé, já se vám omlouvám za tento fail. Neměl jsem dost místa na disku, alebo mi to moc žralo. Takže, ale to tak vidělo, nebylo asi tak nějak dlouhé. Podle toho, kolik mi to zabere. Já to nějak zkusím nastříhat. A tak to bude asi všecko, my se asi vidíme na budouce. Tuto hru určitě budem točit, lebo se mi zdá dobrá. Možná si to je nastavit, že rychlé bitvy, že prostě obléhání hradu, alebo bránění hradu a jsou aj bitvy, že prostě na koních, že prostě na volném prostore. A jak dlouho se mi to vypíná, no nic. Já to zkusím asi nějak tak, že tato hra bude séria. Takže, tak vypni se ty hajzle. Konečně. Tato hra by mohla být série, takže já se s váma loučím a čaues.